that's the recipe. That's the recipe. No, tak tohle byl ten návod na ten, co jsi říkal, crack? Na výrobu cracku, kilogramu cracku. Co ty a drogy vlastně? Spíš co drogy a já, no. Jako, co to znamená, vole? Jako, nevím. Jestli jsem je zkoušel, jestli beru, na čem jsem závislý, je bereš, vole. Jestli je bereš, co jsi měl za poslední týden, jestli, co? Jestli umím jako vyvařit třeba z nějakých prášků věci, no. Jo, zajímá mě, jestli umíš uvařit čeko a kdy jsi měl poslední čáru třeba. Si děláš, si taky čeko, zavíráš, no. Čeko uvařit neumím a poslední čáru čeka jsem měl asi před 4 rokama a naprosto hrůzně mě to prohnalo, vole. Asi 4 dny jsem nespal, ty vole. Hrůzně jsem se coural zeleno-bílej po Praze, ty vole, a snažil jsem se to vychodit. A to byla v podstatě moje finální zkušenost s pervitinem. To se hrozně vychodit nedá. Jako nestihli jsme si